obrazovky regionální televize RTM vás, vážení diváci, co nejsrdečněji zdravím a od moderátorského stolku přidávám ještě také několik aktualit z Libereckého kraje. Statutární město Liberec v loňském roce zorganizovalo e-aukci elektřiny a zemního plynu. Díky velkému zájmu občanů ji letos bude opakovat, a to 25. září. K hromadnému odběru těchto energií se v loňském roce přihlásilo téměř 2000 odběrných míst. Elektronickou aukcí se podařilo celkem uspořit přibližně 14,5 milionu korun. Statutární město Liberec ve spolupráci se společností Atender připravilo druhou aukci. V kostce jde o to, že tímto ověřeným, bezpečným a efektivním způsobem vybíráme nového dodavatele pro každého jednotlivce, který se přihlásí. A je to tím způsobem, že vlastně čím více lidí se přihlásí, tím větší odběrné množství se hraje a ti dodavatelé samozřejmě pro takto velký balík zákazníků rádi sníží cenu. Účast v této elektronické aukci je zdarma, je určena jednak občanům, je určena malým živnostníkům a popřípadě malým firmám. Naše společnost garantuje minimálně 11% úsporu z té soutěžitelné komodity, to znamená ze silové elektřiny a zemního plynu. Kdo by neušetřil těch 11%, tak vlastně vůbec nemá žádnou povinnost uzavírat tu smlouvu s tím novým dodavatelem. Ta aukce není jen pro občany Liberce. Mohou se hlásit úplně všichni, takže běžná praxe je, že se hlásí celé rodiny, kde aspoň někdo je z Liberce, ale hlásí se odběrná místa, chat, chalup, babiček a různých jiných příbuzných. A rozhodně je tato aukce určená i pro obyvatele okolních měst a obcí, protože oni můžou bezpečně do Liberce přijet a zaregistrovat se, takže nikdo nemusí mít strach, že by byl odmítnut. Sběrné místo dat je umístěno v budově historické radnice. Zde se zájemci mohou zaregistrovat a získat další informace. K té registraci jsou vlastně potřeba dva základní dokumenty. Jednak je to faktura za poslední roční vyúčtování a jednak je to vlastně platná smlouva, případně její dodatky. Detailní informace poskytne také samo město, a to na dvou besedách, které se uskuteční 29. července a 3. září v zasedací místnosti zastupitelstva v budově radnice. Na tomto místě také budete moci sledovat přímý přenos elektronické aukce, která proběhne 24. září. Tereza Valchová, televize RTM. Na území Jablonce nad Nisou je v současné době rozmístěno 758 nádob na tříděný odpad. Jednotlivá stanoviště jsou součástí veřejného prostoru a v centru města bychom se mohli dočkat i nového moderního řešení. Historické centrum Jablonce nad Nisou je oproti jiným lokalitám ve městě méně osazeno barevnými kontejnery na separovaný odpad. Jako důvod jsou udávány chybějící vhodné plochy, které by byly dostupné veřejnosti a zároveň nehyzdily své okolí. Za účelem zajištění určitého komfortu jak pro obyvatele, tak i pro návštěvníky nechalo město podle slov náměstka primátora Miloše Veleho vypracovat projektovou dokumentaci na vybudování podzemních kontejnerů na separovaný odpad. Já bych řekl, že to je moderní technologie, která je ve spoustě evropských měst používaná, jsou to takzvané podzemní kontejnery. Ono to zní velmi hezky, když to potom vidíte zrealizovaný, vypadá to pěkně, ale přináší to v rámci přípravných prací spoustu úskalí. Musíte za prvý vytipovat vhodné místo a to vhodné místo je hlavně popsané tím, že v té lokalitě se nesmí nacházet žádné podzemní sítě, což na území Jablonce, kdy historicky ty sítě nebyly úplně koordinované, je poměrně veliký problém. My v současné době připravujeme 5 míst. Jenom pro zmínku můžu říct, že to je plocha autobusového nádraží, Soukená ulice, Podhorská ulice, kde bychom chtěli zkusit tyto podzemní kontejnery v následujících letech vybudovat. Stavba jednoho takového podzemního kontejneru, pokud nejsou náročné přeložky sítí, přijde řádově asi na 1 000 000 korun. Radnice by ráda v předem vytipovaných lokalitách umístila do Jabloneckého historického centra celkem 5 podzemních kontejnerů. Výběr byl podle náměstka jabloneckého primátora zaměřen na místa, ve kterých kontejnerová stání centrum města aktuálně hyzdí. V podstatě veškeré nádoby na svoz odpadu jsou schované v podzemní části, v nadzemní části je pouze místo, kudy ten odpad vhazujete, a svozové vozy musí být upraveny na to tak, aby byly schopny z podzemí ty kontejnery vytáhnout a zlikvidovat odpad jako normálně. V souvislosti s odpadem jste také v nedávné době spustili zkušební provoz vydávání pytlů na ten tříděný odpad na jméno. Nyní tedy je již po zkušebním provozu, jak to dopadlo?
A já si myslím, že ten zkušební provoz jsme udělat museli, nicméně se ukázalo, že se tato varianta neosvědčila, protože tím, že jsme pytle popisovali, tak jsme zavedli jakýsi regulační systém vůči lidem, který řádně odpad třídí a řádně odpad likvidují, a ty lidé, kteří si pytle vyzvedávali a používali je na něco jiného, tak ty jsme v podstatě tímto mechanismem nepostihli. Takže jsme se vrátili tam, kde to bylo před půl rokem, a já si myslím, že se ukázalo, že to je tak správně. Pytle na separovaný odpad se tudíž ve Jablonci nad Nisou již adresami neoznačují a jsou opět k dispozici zdarma všem zájemcům v informačním středisku fungujícím v prostorách nového vstupního parteru do hlavní radniční budovy. Jan Štol, televize RTM. Motoristé, ale i obyvatelé Chrastavy si mohou oddychnout. Rekonstrukce ulic Spojovací a Pobřežní se blíží do finiše. Ničivá povodeň z roku 2010, která se přehnala přes Chrastavu, způsobila obrovské škody. Jejich náprava nestála jen hodně peněz, ale také času. My jsme získali dotaci od Libereckého kraje na rekonstrukci ulice Spojovací a nájezdu do nich. Část je hotová a zbytek finiše v těchto dnech, nájezdy do ulice, co jsou tady na jedné straně i na druhé straně, a mělo by být hotovo do konce července. Co se týká termínu realizace, tak v případě ulice Pobřežní byl termín realizace 45 dnů a ulice Spojovací 60 dnů. Konečně máme novou silnici k policii České republiky. Ta byla po povodních úplně nedostupná, teď sice byla, ale špatně, a konečně tedy i delikventi budou mít luxusní dovoz přímo na stanici. Já bych jenom rád podotknul, že se jedná o poslední dvě popovodňové opravy, vlastně popovodní z roku 2010. A to zdržení bylo v důsledku jak pokládky kanalizace v ulici Pobřežní, tak výstavby mostu, tady bývalý secesní most. Současně ještě byla nutná koordinace s opravou koryta řeky Jeřice. Takže vlastně z těchto důvodů se tyto opravy realizují až teď v roce 2014. Součástí rekonstrukce silnic bylo i řešení nepřehlednosti křižovatky. Napojení přilehlých komunikací na ulici Spojovací tak získalo nejen nový povrch, ale i nový tvar. Při celkové rekonstrukci komunikací se hledělo i na historický vzhled okolí. Použitý materiál byl vybrán tak, aby celkový dojem nenarušoval. Vzhledem tomu, že vlastně ulice se nachází v blízkosti náměstí, tak jsme se snažili zachovat historický ráz této komunikace, a proto vlastně na dopojení těch obrub, které vlastně chyběly, tak jsme použili nové žulové, které vlastně navazují na ty původní staré žulové obruby. Další rekonstrukce momentálně probíhají v přilehlém Vítkově. V Chrastavě se pak do budoucna plánuje oprava komunikace v ulici Vítkovská. Tereza Valchová, televize RTM. Hojný letní stavební ruch se v letošním roce výrazně dotýká také Jablonecké městské knihovny. Její hlavní budova bude během července a srpna každé pondělí, středu a pátek a o svátcích uzavřena. Celý týden od 7. do 14. července byla aktuálně zcela uzavřena hlavní budova Jablonecké městské knihovny. Důvodem pro úplnou uzavírku jejich prostor se staly poměrně masivní stavební práce související s plánovanou rekonstrukcí. My jsme se zaměřili tentokrát na sociální zázemí knihovny, protože to je z těch 70. let, kde vlastně ještě pro návštěvníky v té dnešní době to je skoro nemyslitelné. Nebyly oddělené toalety pánské od dámských, takže to fungovalo v těch veřejných prostorách tak, že se museli obě pohlaví střídat, takže to jsme jaksi rekonstrukcí odstranili, a součástí rekonstrukce bylo i dobudování sítí pro to občerstvení, které tam v tomu audiovizuálnímu středisku funguje. Týden jsme měli zavřít, tak to proběhly ty nejhorší bourací práce, kdy se hodně bouralo, prášilo, a teďka už za provozu se to musí nějak doběhnout do konce prázdnin. Od 15. července potom knihovna nastolila svůj tradiční letní provoz, ve kterém bude fungovat až do letošního 31. srpna. A jako každý rok, tak i letos máme otevřeno pouze úterky a čtvrtky od 9 do 18 hodin. Tady u nás oddělení pro dospělé, multimediálním oddělení je už od 8 hodin i ve studovně. A dětské oddělení má také od 9 hodin do 17 hodin. Letní provoz Jablonecké městské knihovny je nastaven také ve všech jejich pobočkách. Ve Mšeně a na Šumavě jsou umístěny v budovách škol, a proto jsou po celou dobu letních školních prázdnin zcela uzavřeny. Pobočka v Kokonině během července pracuje ve svém standardním provozu, uzavřena však bude 30. července a poté též po celý srpen. Pobočka v Janovské bude přes léto v rámci svého běžného provozu uzavřena pouze 5. a 12. srpna. Jan Štol, televize RTM. Nové vozidlo získal dětský domov, základní a mateřská škola Krompach díky projektu Sociální automobil.
V rámci projektu, jenž je realizován za spoluúčasti mnoha firem a společností, byl předán již 35. vůz. Projekt sociální auta se realizuje od roku 1997 a je vlastně určený zařízením, který se starají o potřebný, to znamená dětský domovy, ústavy pro mentálně postižený, diakonie, dneska jsou to i pečovatelský domy, které pečou o seniory a vlastně slouží k tomu, aby takovému zařízení obnovil nebo zřídil vozový park. Slavnostní předání klíčů od vozu ředitelce dětského domova Regině Stiblíkové proběhlo ve středu 16. července v 15 hodin. Před samotným aktem předání vozu vystoupili děti z dětského domova Krompach se svým tanečním a hudebním vystoupením. Hlavně nesmí být ti smutno, natož aby se večelo. Pro dětský domov to znamená hodně, protože my jsme tady v takové obci v Lužických horách trošku odstrčeni od civilizace a pro nás je cestování s takovým automobilem, ať už k lékaři, ať už za nákupy, vlastně denním chlebem. Vozíme i děti na různé kroužky, na různé jejich sportovní soustředění nebo na různé zápasy, hlavně kluky fotbalisty, takže potřebujeme auto jako sůl. Dětský domov získal takovéto sociální auto již podruhé. První auto jsme získali před 7 lety, měli jsme ho zapůjčené na 6 let. Ale protože jsme se asi o něj dobře starali, tak nám vydrželo 7 let a ještě teď je teda v dobrém stavu. A teď jsme zažádali o nové, protože přece jenom 7leté auto, které je denně v provozu, mělo na to opravdu hodně kilometrů. Další vůz z projektu Sociální automobil poputuje do Mladé Boleslavy pro občanské sdružení pro péči o duševně nemocné Fokus a rovněž do Prahy k sestrám Boromejkám. Michaela Vlková, televize RTM. Kulturní scéna v Jablonci nad Nisou má za sebou čerstvě již třetí koncert prázdninového cyklu Jablonecké kostely otevřeny. Jeho hlavními protagonisty byli studenti Pražské konzervatoře Jana Dejla pro zrakově postižené. Dva výjimečně nadaní mladí zrakově postižení umělci vystoupili v Jabloneckém kostele doktora Farského v rámci varhanního koncertu se zpěvem. Zaplněný svatostánek potěšili hrou na varhany místní rodák Jakub Slezák a zpěvem rodák ze Vsetína Miroslav Orsák. Jsou to oba mladí, velmi nadaní umělci. Oba dva jsou to žáci konzervatoře Jana Dejla v Praze. Miroslav Orsák ještě studuje, kdežto Jakub už je absolvent. Přes svůj zrakový handicap se věnují vážné hudbě. Oba dva hrají na několik nástrojů a hlavním oborem Miroslava Orsága je zpěv. Jakub Slezák vlastně začal hrát na klavír tady u nás ve Vlonce. Přesně tak. Je žákem paní učitelky Havlíčkové a na klavír začal hrát už ve 4,5 letech. Zaznělo tady spousty skladeb, převážně to byly teda barokní věci, jako je Kačíny nebo Kaldára, ale taky tady zazněl můj velmi oblíbený Antonín Dvořák a jeho biblická píseň. Loni jsem zpíval vlastně výběr z tohohle cyklu a letos jsem si vzal jenom jednu, ale taky tady zazněla od Zdeňka Lukáše, to je vlastně současný hudební skladatel, který před několika lety zemřel, tak jsem si vybral z jeho cyklu Přísloví, Přísloví číslo 1. Moc se mi to líbí, mám to rád. Já jsem tady hrál skladbu Johana Sebastiana Bacha, Karla Maria Vidora, Leo Buhlmana a Bohuslava Matěje Černohorského. Člověk potřebuje nejenom tady odpočívat tělesně, ale i duševně a myslím, že tady to je ta pravá lázeň a moje citová potřeba, duchovní potřeba byla naplněná až po okraj, takže za chvíli vydržím teď to tahnout dál. Oba dva mladí umělci nejsou v Jablonci poprvé, jezdí sem opakovaně. Rádi u nás v Jablonci hrají, dobře se jim u nás vystupuje. Mně se líbilo právě, že loni jsme měli docela nával a dá se říct, že letos se to znovu ukázalo, že opravdu lidem se to líbí, vypadá to tak teda, tak jsme hrozně rádi, že i tady v tomhle kostele bylo zase narváno. Moc příjemná atmosféra, děkujeme za ní. A že šlo v podání obou 25-letých umělců skutečně o nevšední zážitek potvrdili diváci, kterých se do kostela sešlo na 150, opravdu dlouhým aplauzem ve stoje. Jan Štol, televize RTM. Milí diváci, aktuální zpravodajská relace byla zdárně naplněna. Nezbývá mi proto, nežli se s vámi pro tuto chvíli rozloučit a popřát vám mnoho zdaru. Mějte se fajn.